Namaste, přátelé. Natočil jsem pro vás východ slunce v jižní Indii. Slunce obsahuje obrovské množství prány a je velkým léčitelem. Několikrát, nejlépe 21krát, zhluboka nadechujte energii slunce do svého břišního centra. Je to asi 2,5 cm pod pupkem. Je to místo, kde se schází naše nervová pleteň a šíří se do celého těla. Hluboký nádech. Zátrž. A hluboký výdech. Dívejte se s otevřenýma očima přímo do slunce. Hluboký nádech. Zátrž. A hluboký výdech. Hluboký nádech. Zátrž a hluboký výdech. Dále opakujte sami, jak budete cítit minimálně 21krát.
tato energie uvnitř vás vám vydrží na celý den. Mějte se krásně.